Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Líný Jack. Jednou, kdysi dávno, žil se svojí chudou matkou chlapec jménem Jack. Měli maličký dvorek, který byl neustále zaplněný prádlem cizích lidí, kterým Jackova matka prala. Zatímco matka dřela do úmoru, Jack rád vysedával na slunci. A nejenom ráno, ale celičký den. Kdyby měsíc také hřál, byl by tam seděl i celou noc. Jednou už toho měla Jackova matka dost. Vstávej, líný Jacku, běž si něco vydělat, jinak nedostaneš nic k jídlu. A tak se Jack vydal hledat práci. Nemusel chodit daleko. Dostal práci u sedláka a celý den okopával políčka. Když byl hotový, dostal od sedláka libru. Jack schoval výplatu do dlaně a vykračoval si to domů. Těšil se, že si na pár hodin sedne. Ale jak tak zamyšleně přecházel přes potok, mince mu upadla a byla pryč. Jack tedy matku moc nepotěšil. Hloupý kluku, měl jsi tu minci strčit do kapsy. Jack si řekl, že to je dobrý nápad. Zítra to tak udělám. Příští ráno měl Jack zase štěstí. Dostal práci u dalšího sedláka a na konci dne byl odměněn bandaskou s mlékem. Pamatoval na matčinu radu a tak si nacpal bandasku do kapsy a dal se do běhu. Jak tak Jack utíkal, mléko z bandasky šplíchalo ven, až v ní nic nezbylo. Ty hloupý kluku! Matka odhodila prázdnou bandasku. Příště to musíš nést v rukou a opatrně. Jasně, příště. Jack by moc rád matku potěšil. A tak usilovně pracoval příští den u truhláře. Jako výplatu dostal starou dřevěnou židli. Jack se řídil matčinou radou, uchopil opatrně židli a namířil si to domů. Několik vteřin šlo všechno hladce. Jack se skutal ze schodů a židle se rozštípala na milion kousíčků, když za ním dopadla. Matka mu dala na čelo náplast. Měl si vzít provaz a přivázat si židli na záda. Následující den pracoval u statkáře ještě usilovněji a dostal oslíka. Jack si byl tentokrát jistý, že už to udělá správně. Oslík se zdál dost těžký, ale Jack byl plný odhodlání. Vytáhl z kapsy provaz. A tak se vydal velice pomalu k domovu. Oslík byl překvapený, že ho někdo nese na zádech, navíc hlavou dolů, ale řekl si, že to není špatné a že si počká, co bude. Jack směle vykračoval a oslík si to báječně užíval. Ale Jack si přece jen pomyslel, že bude lepší vzít to zkratkou. Protáhnul se živým plotem a namířil si to přes zahradu kolem domu bohatého šlechtice. Z okna se zrovna dívala šlechticova dcera Sofie, která byla moc krásná, ale velmi smutná. Takhle smutná byla už hrozně dlouho. Nikdo si nepamatoval, kdy se zasmála. Sloužící se dohadovali, kolik je to let, kdy se Sofie aspoň usmála. Bohatý šlechtic nechal v zoufalství rozhlásit, že kdo dokáže jeho dceru Sofii rozesmát, dostane ji za ženu. Zkoušelo to mnoho nápadníků, princ, který předváděl směšné obličeje. Další. Vévoda, který uměl skákat po hlavě. Další. A hrabě, který se uměl dotknout jazykem ucha. Další. Ale všichni nádhernou Sofii jen nudili. Povzdechla si a opět vyhlédla z okna. A zrovna v okamžiku, kdy kolem vrávoral podivný hoch. Kolena se mu podlamovala pod tíhou obrovského oslíka, který se mu snažil udržet na zádech kopítka ve vzduchu. Sofie vykulila oči a pak ji začaly cukat koutky. A ten úsměv se zvětšoval a šířil, až se najednou Sofie zasmála. A pak víc a pak se nahlas rozesmála. Šlechtici se zalili oči slzami. Byl tak šťastný, že konečně vidí svoji dceru zase se smát. Není třeba podotýkat, že šlechtic uměl dostát svému slovu. Líný Jack dostal překrásnou Sofii za ženu. Bydleli v domě šlechtice a Jackova matka se tam také přestěhovala, už bez prádla. Vedli pak báječný život. A nejlepší na tom bylo, že Jack mohl vysedávat na sluníčku a dělat to, co dělal ze všeho nejraději. Naprosto nic. Vyrobila Česká televize v roce 2016.